týmem Kari Trutnov. Jennifer Risprová teď měla maličko. Mají hráčky Prešova na zakončení. Michála Zentková zpět na Marii Ciapinaovou. Jana Vacková nahrává pod koš na Jennifer Risprovou a ta našla na perimetru dalšího prešovského útoku. Dostane se až pod koš nakonec, ale posílá na Marii Ciapinaovou. Těla Petra Záplatová, takže ten útok zpomalila a dva jisté body 28-35. Dajen Virtová na Janu Vackovou a opět máme Jennifer Risprová na Janu Vackovou a to není pravda. V odehraných minutách Michaela Zentková nahrála a uvidíme, jak Prešov využije tohoto úplně. Přihrála na Hanu Schneiderovou, pokud se nepletu. A ta pálila z dálky, ale jenom za dva body a neproměnila. Pod košem se teď objevila